Proč ČSSD navrhla třetí sazbu DPH na knihy či pomůcky pro postižené? Ten původní návrh, který byl na snížení sazby daně z přidané hodnoty jak na knihy, tak na pomůcky pro zdravotně postižené, tak ležel v poslanecké sněmovně ještě v době, kdy byla jiná sazba, než kterou schválila poté vláda. Potom navýšení to byla jedna z možností a ta třetí sazba DPH pro takovéto citlivé položky, jako jsou knihy, nebo učebnice, nebo třeba pomůcky pro zdravotně postižené a služby pro zdravotně postižené, tak ta třetí sazba je běžně ve světě. Já si myslím, že i v České republice by to bylo velmi reálné. Jak si vysvětlujete, že se Nečasova vláda postavila proti levnějším knihám? Tak já jsem byl trochu překvapen vůbec v přístupu té vládní hlasovací mašinérie, protože jsem viděl na koaličních poslancích, že naprosto neposlouchali, o čem mluví. Daleko tragičtější bylo, že zpravodaj ani nebyl připraven na ten můj návrh, protože nevěděl o té třetí sazbě DPH, vůbec tento problém nekomunikoval. A v podstatě dali jasný signál. Já jsem tam hovořil o tom, že například páni poslanci, jako je Gazdík, nebo paní poslankyně předsedkyně Senátu, tak by sami měli podporovat a podpořit levnější knihy. Vystupovali například bývalý ministr kultury Besser, vystoupil zcela jednoznačně, že vyšší DPH na knihy nebo i na vstupenky do divadel zrujnuje českou kulturu. Proto pro mě bylo obrovským překvapením, že hlasovali proti mému návrhu, ačkoliv tento návrh vycházel z jejich vlastních výroků. Je to jasný signál nejenom pro mě, ale i pro voliče, že poslanci vládní koalice něco jiného říkají navenek a něco jiného dělají.